Raz, dva, tři, jo, slyšíme se. OK lidi, zdravím vás na prvním rockovém festivalu v Přáslavicích. A jako první nám zahraje místní kapela KČS. Nemusíte se bát, není to žádný odkaz k nějaké špinavé levici. Tato zkratka znamená počáteční písmena... Počáteční písmena, přezdívek kluku z naší kapely. Takže K, to je alias Kuliš, nebo Kuna, bubeník? Kuna! Če znamená Čáva. Je to krásný zpěvák s krásným chraplavým punkovým hlasem. Čáva! A posledním členem místní kapely je Simon alias Slimák. Je indisponován, má zraněný levej prst, takže mu fanděme. A jdeme lidi do toho a chlastáme. Chlas je tam vzadu. Tak přejem příjemnou zábavu a jdem do toho. Yeah.